Wait! There must be another way. This one need not die. An excellent skill. Fortune favors your blade. Not fortune, skill. Watch a while longer and you might learn something. Indeed. He'll teach you how to disregard everything the Masters taught us. And how would you have done it? I would not have drawn attention to us. I would not have taken the life of an innocent. What I would have done is follow the creed. Nothing is true. Everything is permitted. Understand these words. It matters not how we complete our task, only that it's done. But this is not the way of- My way is better. Our scout ahead. Try not to dishonor us further. What is our mission? My brother would say nothing to me, only that I should be honored to have been invited. The Master believes the Templars have found something beneath the Temple Mount. Treasure? I do not know. All that matters is the Master considers it important, else he would not have asked me to retrieve it. Takže jo, je tady Nifty a zdravím vás u prvního dílu série Assassin's Creed ale té nejasasintomatější hry a to je s, no, Altairem. Takže ahoj, já zdravím vás. Tak, už jsem si tady prošel trapným a strašně dlouhým, zdlouhavým, hnusným tutoriálem, ačkoliv čekám, že ještě tady mě nějaké, třeba, nevím, tutoriál budou čekat, nevím. Hru jsem hrál už je to hodně dlouho, hraju to na Xboxu a no, nezbývá, než se do toho pustit, držte mi palce a budu rád, když se budete dívat na tuhle celou sérii. Tak jdeme na to. Tak, hned první překážka, jasně, takže vyzkoušíme si věci z tutoriálu hned v praxi. Máme tady nějaké bratry v Trisku. Kde je ten třetí, typek? No, už je tady, dobré. A byl bych rád, kdyby to tady nesvítilo. Free step. OK, tak vyleze nahoru, žebřík umíme. Výborně. Hele, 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 mese, tady máme, co to je. Vypadá trošku jako je přítel. A co já mám za zbraně vlastně, počkej, já si ho loknu. Čím si ho lokuju? Jaj, tady, už to vidím, už to vidím. Já jsem PC hráč spíš, takže takhle s tím ty konzolový, to konzolový ovládání mi úplně nejde, ale já si na to zvyknu určitě. Tak pojď. Co je, co? Zabij ho, ne? Low profile kill, a ok, takže x to. Oh, dobře, to nikdo neslyšel, jenom jsem ohluchnul, ale... No. Jo, my jsme něco objevili. Archu, výborně. Hm? The sooner we can turn our attention to those jackals at Masyaf. Robert de Sab, his life is mine. No. We were asked to retrieve the treasure and deal with Robert only if necessary. He stands between us and it. I'd say it's necessary. Discretion, Altair! You mean cowardice. That man is our greatest enemy. And here we have a chance to be rid of him. You have already broken two tenets of our creed. Now you would break the third. Do not compromise the Brotherhood. I am your superior, in both title and ability. You should know better than to question me. Výborně, takže jsme tady objevili nějakou truhlu, mluví o tom jako o Arše. Máme tady šipku, šipka ukazuje dolů, takže se potřebuju dostat dolů. A tady máme žebřik. Snad tam nebudou nějaký animáci. Trošku se rozlídnu. Ježiš, to je ovládání, to je hrozný. Jo, počkej. Jo, tady jsou ty templáři. Já si takhle zobrazím, ok. To je k ničemu. A počkej, ale když tam skočím, tak asi se na mě vrhnou. Co já mám za zbraně? Můžu se loknout? Tyjo, to budu strašně nenápadný tady, ale asi. No, ale tak já jdu dolů. Dělej, schovej se, takhle nějak. Tady nikdo není. Tu tady nemě... Týpci koukají a vůbec... Vůbec mě nevidějí, tak jo, no tak počkej, ještě si... A mám je zabít, já jedu zabít, jo, co tady? Full Templars. Ah. You are not the only ones with business here. Ah.
Ono stačilo se jít dolů, dobré. Ježišmarja. Lock on target. Tak, target locked. Jdeme na něj. Mám ho zabít. Co je? Ty. You know not the things in which you meddle, assassin. I spare you only that you may return to your master and deliver a message. The Holy Land is lost to him and his. He should flee now while he has the chance. Stay, and all of you will die. Men, to arms! Kill the assassins! A sakra. To vypadá pěkně na hovno tohle, protože týpek s těma škrábancema na hlavě, asi jsem ho zdrbal. Přelez to. Evidentně říkal něco o svaté zemi, že už je pro našeho mistra ztracená, nebo něco v tom smyslu, takže zkrátka a dobře. Svatá země znamená Jeruzalém, proto ta archa asi. V každém případě, tady mi to ukazuje, jasně, jak se mám dostat nahoru. A zatímco mi hodil do hajzlu, to vypadá, že ty moje dva kámoše, bratry ve zbrani, zabil. Takže to se mu budeme mstít. A templář, to je. Měl takový vtipný francouzský přízvuk. Ježiš, drž se. Ups, ne. Tak. Zatím to jde dobře. Dobré. A šipka ukazuje pořád dolů, no, ale tímhle směrem to bude. Počkej. Jo, klasika, protože vlezeme po těch vystouplých kamenech tady. Šup. A pořád jsem, mám z toho chutí říct Ezio, protože je to asi 2 měsíce, co jsem si zahrál Assassin's Creed 2 a Brotherhood a musím si zvyknout na Altara. Ačkoliv to je nejklasičtější Assassin, co existuje. Altair, you've returned. Raouf, it is good to see you unharmed. I trust your mission was a success. Is the master in his tower? Yes, buried in his books as always. No doubt he expects you. My thanks, brother. Safety and peace, Altair. On you as well. Dobrá, takže jsme na nějaký, jo, to je vlastně ta naše základna, hledáme mistra a ten by měl být ve věži evidentně. Jo, a já se ještě podívám, jestli tady mám nějaké titulky nebo něco takového, ne, že bych úplně nerozuměl, ale mapu ne, memory lock, options, graphic and sound adjustments, tady nejsou titulky? No, dobrá, no, tak titulky nejsou, evidentně. On. Jasně, tady si najdu mapu. Tady si zpřístupňuji myšlenky, vzpomínky, já jsem taky už myšlenka. Co, tady jsem byl, sakra. No nic, tak uspět. Tak za šefíky jdeme, pojď. Co, můžu tam běžet? Jo. Vládání, musím si zvyknout. Jo, tady nahoru, pamatuju si to dobře. Uhni, ježiši. Držkujou ty lidi tady. Kudy? Prosím vás pěkně, už jsem tady dlouho neběžel. Kudy má se za šéfem? Asi tady. Ne? Pro Bobě ne? To jdu nějak divně, pač tady nikdo nechodí. Ježiš, nemodli se. Ne? Hele, musíme si... Jak se musíme domluvit, jo? Sladit trošku.
What is he doing? Co já dělám? Já tady jdu za šéfem. Šéf si mě vyžaduje, nebo já ho potřebuju teda. Takže musím říct, že jsme to docela dosrali. Oni... Kde to je? Ježíš, sorry, no, já už budu bacha. Čili tady jsou nějaký vojáci, to vypadá, že... Nevěš. Jo, ještě nahoru. Co je? Aha. Animačka. Můžu běžet? Můžu, ne? No, dobré. Čau, kluci, hlídejte to dobře. No, to je důležitý, proto běžím. Ohni, ježišmarja. Ah, he returns at last. Abbas, where are the others? Did you ride ahead hoping to be the first one back? I know you are loath to share the glory. Silence is just another form of ascent. Have you nothing better to do? I bring word from the master. He waits for you in the library. Best hurry. No doubt you're eager to put your tongue to his boot. Another word and I'll put my blade to your throat. There'll be plenty of time for that later, brother. Ty sem přijdu a první týpek v bráně už mě buzeruje. A prešev mě čeká. Mám pospíchat. Weapon restriction, ok, takže tady se nepoužívají zbraně, což docela i chápu. Tady už ani nebudu být. Cože? Co jsi říkal? Nic, jdeme. Tyjo, tady jsou, tady. Jasně, master čeká tady, to si pamatuju, tady se má chodit takhle nahoru. A on tady má kancel takovej, jako je open space. Něco jako mám já v práci. A je to tady. Šéf. Altair. Master. Come forward. Tell me of your mission. I trust you have recovered the Templar's treasure. There was some trouble, Master. Robert de Sable was not alone. When does our work ever go as expected? It's our ability to adapt that makes us who we are. This time it was not enough. What do you mean? I have failed you. The treasure? Lost to us. And Robert? Escaped. I send you, my best man, to complete a mission more important than any that has come before. And you return to me with nothing but apologies and excuses. I did. Do not speak! Not another word! This is not what I expected. We'll need to mount another force. I swear to you I'll find him. I'll go in. No! You'll do nothing. You've done enough. Where are Melik and Kadar? Dead. No! Not dead. Melik? I still live at least. And your brother? Gone. Because of you! Robert threw me from the room. There was no way back. Nothing I could do. Because you would not heed my warning! All of this could have been avoided! And my brother... My brother would still be alive! Your arrogance nearly cost us victory today. Nearly? I've what your favorite failed to find. Here. Take it. Though it seems I've returned with more than just their treasure. Master, we are under attack. Robert de Sable lays siege to Masyaf's village. So he seeks a battle. Very well. I'll not deny him. Go, inform the others. The fortress must be prepared. As for you, Altair, our discussion will have to wait. You must make for the village. Destroy these invaders. Drive them from our home. It will be done. Fast forwarding memory to a more recent one. Takže počka. Tak tady to trošku shrnu. Že šéfa, od šéfa jsme dostali pěkně vyjebáno, za to, že jsem to posral. Jo. A no, pak tam dolezl ten týpek z těch tří, co jsme tam byli, donesl tam, nechal tam donést tu vrchní část z té archy, či co to je. No,
A ještě nás obvinil z toho, že jsme to spackali vlastně celou tu akci, no. A šéf řekl, jo, pak to přiběhl ten týpek a říkal, že jsme napadeni, že naše základna je napadena. A od šéfa jsem dostal příkaz, abych to šel ubránit dolů do vesnice s tím, že se ještě promluvíme, neboť čas pro diskuzi se mnou ještě bude. Tak jo. Let's go. Tak, počkat. Jo, musím běžit tamhle za cápkama všema. No, tak aspoň vyzkouším boj. Boj v praxi. Co je? No, najednou mě potřebujete. Most, but not all. What do you need me to do? Distract the Templars. Keep them occupied while I rescue those still trapped inside. As you wish. Výborně, takže já musím Templáře, kteří zatočili naši vesnici, je zdržet, zničit, co to dá. Okej, okay, co mám dělat? Up, hidden blade, down, fists, pěsti, doleva, házecí nože, vpravo je meč a nahoře teda hidden blade, to je skrytá čepel. Jasně, klasická, nejklasičtější zbraň. No tak běžíme, já to... Dobrý. Okej, okay, takže musím najít. Je, to budu jako sám tam bojovat proti všem. A musíme vohlídat vesničení, to je důležitý. Co je to tady? O sakra. Takže, zamknout. Počkej. X-kem, ježiš, X-kem vlastně. Dělej, zapíchni ho. To je další. Jak se bráním? Jo, RT. Výborně, další. Tady týpek. Pojď. Já vám dám tady mordovat moje vesničany. Pěkně, teď další, pojď. Nějaký kombičko. Nebo to ještě neumím. Dobrá. Kde jsou další? Dělej. Pojď. Kuchyňo. No, to je ono. Máčky to. Ježišmarja. Co mi to dalo šlehu? Já musím RTčko podržet, dobré. No, dobí ho. Tak dál. Máme tady spoustu dalších lidí, které ještě musíme zachránit. Kam to je? 107 metrů. Jo, já musím odrazit útok. A pak zaútočit. Pojď. No tak. Krásný, co je tady? Jo, nic. Ještě dolů. Běž tady. Vždycky, když tam doběhnu k tomu souboji, tak to našeho týpka tam prostě sejme, ale instantně. Když tam přiběhnu, tak je to v pohodě. Všichni to zvládnou. Jo, takhle, já jsem měl zavolat ty naše, aby se stáhli, okej. Okay. Sorry, občas mi to myslí pomalu, takže... Dobré. Takže, trošku jsme se stáhli, okej. Okay. Co tady je? Kam musím? Za šéfem asi. Ne, tady. Altair, kam. Al-Mu'alim's not done with us yet. Where are we going? We've a surprise planned for our guests. Just do as I do. It should become clear soon enough. Výborně, takže máme tady pro naše nepřátel nějaké překvapení v podobě něčeho, ještě nevím. Evidentně musíme na věž, tak. Ne. Jo, tady, ještě takhle. Jo, tak to bude něco. To bude nějaký vtípek. A, nějaký žertík. Kanadský. Co? A tady mám svoji plošinu. Luxus. You've no claim to it, Robert. Take yourself from here before I'm forced to thin your ranks further.
You play a dangerous game! I assure you, this is no game. So be it! Bring forth the hostage! Kurva, to je sráč jeden. And your stores are hardly endless. How long before your fortress crumbles from within? How disciplined will your men remain when the wells run dry and their food is gone? My men do not fear death, Robert. They welcome it and the rewards it brings. Good. Then they shall have it all around. Follow me and do so without hesitation. Show this fool knight what it is to have no fear. Go to God! No jasně, takže nás tady začali takhle pěkně okupovat. S tím, že nás vyhladoví a všechno klasický obléhání. A šéf řekl, že se nebojíme smrti a že to ukážeme tímto skokem. Jak se mu říká, skok jistoty nebo důvěry. Ježiš, ten, on se netrefil. Drž hubu. Přece tak, nás uslyšej, tyjo. Nás prozradí ještě, to je. Co je? Co máš, babičko? I'll stay behind and tend to him. You'll have to go ahead without us. Aha. The ropes there will bring you to a trap we've set. Go and release it. Rain death upon our enemies. Jo, takže máme tam něco na ně uvolnit. Jo, tady máme kládičku. Jo, low profile. Kam tady nahoru? Výborně. Další kládička. Ty vole, už jsem si, že spadnu. Dobré, zatím to jde v pohodě. Kde jsou ty týpci? Jo, nahoře, tam někde. Tak. Jako po másle. No. Climbing, takže budeme šplhat. Kudy tudy do Bavorova, nahoru na věž, jo, takže pojď. Po šutrácích a klasika po kamenech. Ne, tady zrovna ne, prosím, tady, altáre. To je altár. Ani v DZ-ku altár, to je Altair. Já to pletu. Výborně, to mi jde. Otočit se. Jo, tak, dobré. To je super, jde mu to dobře. Čiže trošku doleva. Tak. No, teď tady něco schodíme. Co tam? Klády jsou tady, super. Počkej, co se mi líbí. A nemá to. You did well to drive Robert from here. His force is broken. It shall be a long while before he troubles us again. Tell me, do you know why it is you are successful? You listened. Worried that you'd listened in Solomon's temple, Altair. All of this would have been avoided. I did as I was asked. No, you did as you pleased. Malik has told me of the arrogance you displayed, your disregard for our ways. What are you doing? There are rules. We are nothing if we do not abide by the Assassin's Creed. Three simple tenets, which you seem to forget. I will remind you. First and foremost, stay your blade. From the flesh of an innocent. I know. And stay your tongue, unless I give you leave to use it. If you are so familiar with this tenet, then why did you kill the old man inside the temple? He was innocent. He did not need to die. Your insolence knows no bounds. Make humble your heart, child, or I swear I'll tear it from you with my own hands. The second tenet is that which gives us strength. Hide in plain sight.
Let the people mask you such that you become one with the crowd. Do you remember? Because as I hear it, you chose to expose yourself, drawing attention before you'd struck. The third and final tenet. The worst of all your betrayals. Never compromise the Brotherhood. Its meaning should be obvious. Your actions must never bring harm upon us, direct or indirect. Yet your selfish act beneath Jerusalem placed us all in danger. Worse still, you brought the enemy to our home. Every man we've lost today was lost because of you. I'm sorry. Truly I am. But I cannot abide a traitor. I am not a traitor. Your actions indicate otherwise. And so you leave me no choice. Peace be upon you, Altair. A do prdele. He's experiencing a far better adoption rate than the other subjects. I'm still pulling him out. He's been in there way too long. No, not yet. We're still so far from where we need to be. We shouldn't risk it. What's another hour or two? Why don't we discuss this in the conference room? Give Desmond a minute to stretch his legs. I really don't see the need. Warren, please. Fine. Tak počkej, než se tady začnu rozkoukávat, tak musím trošku zrekapitulovat, co se tam odehrálo po té, co se nás chodil Klády na toho Frantíka templářskýho. No, tak nejdřív mě šéf pochválil, že jsem to udělal moc dobře, a na druhou stranu mě obvinil, že jsem zrádce, protože jsem jednak porušil nějaký pravidla asasinský, jakože nemám zabíjet nevinnýho. To byl ten pán na začátku vlastně, kterýho jsem tam kuchnul ještě předtím, než jsme přišli do toho skrytého chrámu s tou archou. A vlastně mě obvinil ze zrady, no, pěkný, jo. A jako zrádce mě taky potrestal. No, v každém případě mi to teď vyhodilo jakoby do reality, tak já se jdu podívat, co vlastně tady já můžu dělat. Tak, myslím, že jo, tady máte svůj pokoj. Já myslím, že tady budou nějaký ty znaky, ale jo, já tady nemám ten Eagle Vision, ale mám pocit, že ho časem získám i jakoby v téhle realitě. Co to je? Press any button? Co to je? A jo, já se koukám, jak by mohl zdrhnout. Jo, já poslouchám, aha. Jasně, oni se tam hádají, protože ten starý doktor ze mě chce dostat prostě co nejvíc a ta holka zase mě brání a že mě tím zabije, blablabla, jasný. But I want you thinking of ways to improve his staying power. We can't afford to stop every time the man breaks a sweat. It's bad enough we have to traipse through all of these useless memories. I'll do what I can. Výborně, no. Takže, co tady můžu prohledat dál? No tak. Tyhle, ty hajzlík, ani prkínko mi to nedali. To je jak ve vězení. No, tak já jsem vlastně ve vězení. Počkej, tady byla nějaká interakce. Man, I can't even change my clothes. Aha, tak jsem můžu přelíknout? No, nevím, nikdy jsem to nepotřeboval. Tak, co máme tady za nějaký serveríčky. Nějaký kompík nový by se mi tady hodil odsaď, určitě bude výkonný. Co je tady? Nic. Můžu běhat? Jo, to tady budu prohledávat strašně dlouho. Ale tady bych mohl něco na stole najít. Hele, co tady mají? Že bychom zehrali asasína nebo něco? Složka.
Seber tu složku. A študuj to. Čti. Nechce se mu. Tady celkem nic není. Hele. A zdar, doktore. OK, takže pro dnešek jsme skončili. Mám jít do pokoje a odpočinout si. No to mi mohl říct zrovnou, abych to tady... Co je? Otevři se. Sezame. No, funguje to. Heslo funguje, jako za starých časů. Aha. Zamkli. A nic, tady jen spát, stejně nic jiného dělat nemůžu. Tady to číst nemůžu. Interakce s posteli je stejně nejlepší záležitost. What? Následující hrána. Gotta say, that's a little creepy, doc. To bych se chtěl probudit teda takhle, aby čumě ten starý dědek, ty vole. We're always watching you. Now get up. We've got a lot of work to do. Ooh, wonder who I get to kill today. Don't be so cavalier. Your ancestors almost had the right idea, Mr. Miles. If the deaths of a few people, evil people, no less, could save the lives of thousands more, well, it seems a small sacrifice. What do you mean all? No, doktore, dobrý. They didn't go far enough. Tak jsme vysvětli, už jsme to vysvětlil z předky, jasně. Cut out the tumors, but fail to treat the source and, well, you're buying time at best. There's no true change to be had without comprehensive, systemic intervention. Chemo for the masses. Education, re-education, to be more precise. But it's not easy, and it doesn't always take. On má nějakou značku na té klopě, hele. You've got a better solution. Má nějaký templář, co? A jo, now je to. That would be telling. Když tak jdem do anima, pojď. Já vám ukážu, jak se dělá pořádně animus. Zdar, Lucy. Kaž. Co? Co takhle? Ne? Prosím, tak, jo. Nic, tak nic. Lucy si mě nevšímá, to je hrozný. Tak jo. Lay down, lay down. OK, takže já myslím, že pro první díl to dneska bude stačit a díky moc za zhlédnutí, za zanechání jakéhokoliv lajku i komentáře, i negativní komentáře. Je mi to jedno, budu rád prostě, když budete reagovat a zatím se mějte krásně. Tak čau.